Sasha Simple prohrává svůj poslední turnaj ve své kariéře proti týmu Mouse. Na další turnaj Simple nedorazil, ať už bez jakéhokoliv odvodnění ze strany organizace nebo samotného Simple. Nikdo neví teda proč. Jeho brácha tuto zvláštní událost teda okomentoval u sebe na streamu, kde říká, že si Sasha potřeboval prostě jen zařídit nějaký ty dokumenty. Uběhlo 10 dní a Simple si dává dlouho odkládanou pauzu. Zvažuje o své budoucnosti a plánuje udělat něco velmi revolucionálního ve světě CSK a nikdo neví, co s ním bude dál. Koukali jsme, jak si Simple zahrál zápas za Falcons, nic závratného se nestalo. Simple nakonec vyhlašuje svůj revolucionální Counter-Strike kurz, na který jsme tak dlouho koukali a čekali, ať už to byl například první nebo druhý díl. Nakonec oficiálně Simple odstartoval svůj kurz, spousta soutěží, videa pravidelná a tak dále. Nikdo ale nevěděl, jaká byla realita. Simple zrušil svůj kurz, žádné oficiální vyjádření od Simple. Lidi, kteří si jeho kurzy zaplatili, totiž začali dostávat peníze zpátky po 2 měsících působení tohoto kurzu. Všichni chtějí, aby se Simple vrátil zpátky na prostředí, že má začít někde v nějakém tom menším týmu. Tomu to je ale totálně jedno a půjčuje svůj faceit úplně někomu jinému a naprosto na to kašle. Tohle byla Simplova historie v několika bodech. Jak to ale celé bylo doopravdy? Proč je tohle to konec této slavné kariéry tohoto legendárního hráče e-sportu Saši Simpla? A jak se z legendy e-sportu stalo něco takového? Pojďme to celé probrat a popovídat si o tom, co vám tady nikdo neřekne. Hned po Skinplays. Tak vám si říct o Skinplays, protože to je naopak jako jedna z těch dobrých věcí. Nejlepší věc na Skinplays je teda to, že můžete prodat skiny z CSK tím nejrychlejším možným způsobem a to do reálné hotovosti. Nicméně my tady dneska ale zkusíme to jest tu možnost a to změnit skiny za nějakou hru, kterou si můžeme koupit za tyto skiny. A koupil jsem si to jest tu hru Chained Together, která právě nedávno vyšla a zahrál jsem si se Zurisem. Netrol! Vše, co tady musíte udělat, je, že musíte přijít na to jest tu stránku, sem vložit svůj trade link, vybrat skin, který chcete prodat nebo směnit právě na aktuální hry, vložit promokod a v CS, abyste z toho měli i vy něco navíc a tady vybrat voucher, který právě získáte za tyto skiny, který jste vybrali. Samozřejmě na Kingpinu je mnoho dalších her, nejznámější a nejzajímavější právě momentálně přišlo Chained Together, takže si myslím, že to je pro mě docela dobrá nabídka. Samozřejmě všechno funguje tak, jak má a za všechno vám svědčím a pokud vám teda něco nejde, nebo vám nejde aktivovat například voucher, tak se určitě běžte kouknout do popisku, kde najdete můj Discord. Kariéru Simple se tady asi celou takhle dopodrobna nebudeme probírat. Všichni jste totiž přišli za nejspíš za tím nejzajímavějším. Simple teasuje na velkolepém vyhlášení cen HLTV svůj nový kurz, jak strašně revolucionální bude a že tím na dobro změní celou Counter-Strike scénu. My new project. I'm working with my brother and our team. I'm practicing right now a lot to come back. In this project I put my heart, my soul and everything to teach people not just to play better competitive. No a nakonec tady oběhlo pár měsíců po otevření Simplového kurzu, jak Saša vyhlásil konec tohoto takzvaného kurzu, že? Nebyl to teda Saša, kdo to udělal, protože vlastně žádný oficiální vyhlášení ani nebylo. Co je teda zajímavé, tak Saša Simple teda chlubil číslama, že dokázali oslovit 24 milionů ve světě, reklama od Ameriky až po Japonsko, z toho nejaktivnějšího teda byla část západní Evropy a USA. V sociálních sítích se podařilo oslovit dokonce 10 milionů lidí a 80 tisíc lidí se podepsalo na první lekce zdarma, stejně tak jako si vytvořili účet na jejich stránkách. Kdo teda neví, jak tohle to vypadalo, tak se podívejte na minulé video, kde jsme na to koukali. Co může být teda ještě docela velký průšvih, je uzavřená spolupráce s Faceitem. Kdo ví teda totiž, jaké vůbec jsou podmínky a jestli náhodou Saša nezaplatil nějakou pokutu, že to uzavřel takhle předčasně. Pojďme se ale podívat, jak vypadal tento legendární kurz na Instagram. 3. června vydali tento post, že začínají prodávat kurz. 4. června bylo teda napsáno, že zbývají už jenom 4 dny na nákup tohoto kurzu. Nezapomeňte si všichni koupit kurz, máte totiž jenom 4 dny, že ano. S časem poté dokončuje posledních 20 lekcí pro vás, herní konfigy, všechno nastavení ve hře, analýza DM a spousta dalšího. No a 6. června vydali kurz o pistolkách a dál už nic. Zaskáme. Žádné nové posty, žádné nové lekce, žádné turné, žádné soutěže, žádná revoluce ve světě Counter-Strike. Simplovy plány docela dost rychle vyhořely. No a názory a předpovědi komunity se splnily raz, dva. Kurzy jsou totiž úplná blbost a vypadá to, že i společnost, se kterou to teda Saša celé dělal, přiznala, že to je půlce reagovado a tiše vrátili peníze takhle všem jako účastnilým bez jakéhokoliv oznámení. Co může být ale ještě větší půlce, tak je tenhle ten TikToker, Valves Intern,
kde mu teda prý napsali a nabídnuli mu $700 jako reklamu Sašového kurzu. Týpek teda nakonec udělal video a dostal totální ignor. Všem je teda ale asi jasný, že Simplův kurz se teda moc neprodával a pravděpodobně byli v totální ztrátě. No a na to, jak se tady to takhle dlouho všechno připravovalo, tak tohle to je totální hrůza. Alexander Simple tady musí podat jako nějaký vysvětlení, fakt jako musí, protože po zmínkách o revoluci, o tom, jak chce vidět méně chyb ve hře, o tom, že chce vidět, jak hráči hrajou spolu líp v týmu a o tom, že chce vidět lepší CSko, se tady úplně jako slehla zem prostě po tomhle s tom všem, protože očividně asi najednou nechce, nebo nechce zas tak moc. No co se tady stalo, Sašo? Kam se tohle to všechno ztratilo? Co se pokazilo? Kde tohle to prostě všechno je? Tentokrát bez vyjádření ti to neprojde. Já vím, že teď je docela dost často zapomínej, ale měl bys podle mě jako s tím něco dělat. No a co teda samotný Simple teda dělá teďko ve volném čase, když tu takzvanou jeho školu CSka teďko rozpustili? Jasný, že nic jiného kromě šampáně, jídla, sluníčka, bazénku a žen. To samozřejmě podporujeme to poslední, ale real sick mi vždycky vědějí, že bros before hoes a grind je na prvním místě, to si zapamatujte. No nic, samozřejmě to byl takový joke, znáte to, to je můj prostě humor takovej. Je tady ale něco, co musíme teda probrat, protože se ukázalo, že to CSko je pro Sašu teda asi očividně docela dost nudná věc, protože dokonce někomu dal svůj Faceit účet. Koukněte se, jak se tady Saša hýbe, frajer neví totál asi, která by je. Když týpek tady kupuje v druhém kole helmu s flashem, tak prostě to začíná být docela hodně sus. No a tady udělal ultra peak v krauči, je mu vidět hlava, týpek ho nakonec zabíjí a on říká, že ten týpek cheatuje. No bro, cheater. Některý hry teda očividně hrál i pod vlivem návykových látek, protože jako tady se to asi nedokáže vysvětlit. Oh my gosh, chlapci, pojďte, přineste mi ještě něco, tady tu bude asi totiž hodně na dlouho. Tady pomalu ani není schopný se trefit na schody a v příštím zápase má na ostatní hráče nervy, že neumí lézt po žebříku, jaká to klasika. Nevím, Sašíku, máme ti připomenout tvůj gameplay, je to Lesto 3K Elo, nebo more like je to Lesto ta legendární škola Saši Sim. Já tady sice hejtím za to, jak hraje, ale pojďme si říct, že Saša Simple si teďko jakoby pravděpodobně chilluje a žije si svůj život. Všichni mi teda teďko můžete říct, že chlape, komu to tady nadáváš, vole, teď frajer vyhrál všechno, co jen mohl, a ty tady něco říkáš prostě ve svých videích, který, vole, ani nikoho nezajímají. Jasný, ať si klidně trolí zápase na svém účtě, jako nám to může být všem úplně jedno, že ano, jako v tomhle to máte pravdu, to jako nikdy nic neříkám. Jen je ale prostě smutné vidět konec legendy, prostě konec kariéry takové legendy, jako byl on, ještě v takhle mladém věku. A kdo by mohl říct, že Saša, který za svoji kariéru se naučil tolik věcí, vymastroval svoje schopnosti do takového maxima, bude po roce hrát nějak takhle. Jako. A Saša Simple se na to prostě totálně na všechno vzdal s prominutím. Pauza, nepauza, jen tak to takhle vzdal, vykašlal se na všechno, vzal všechny svoje těžce vydělané peníze z doby, kdy byl prohráč, zaplatil nějaké firmě, aby se starala o jeho placené kurzy, ale žil takhle prostě ve Španělsku, ve svým polštářu plných peněz a chilloval si, že ano. Nakonec teda asi doufal, že se mu to teda nějak vrátí a ono najednou jako nic, že jo prostě. Asi na to kašleme, chlapci, nemá to cenu, nevydělal nám to těžkej cash. Najednou teda nic nedělá a podle mě na proscenu se už nikdy nevrátí v takovém stavu, jak ho všichni známe. Koukněte se všichni, ale co tady řekl Blade, mimochodem trenér Navi a jeho ex trenér jakoby Saši Sim, protože ten není úplně zas takovej hlupáček, že ano. Ten tady říká Simplovi, Sašo, běž do nějakého tier 3 týmu, rozcvičuj se a najdi zpátky tu svoji formu. Simple ale na druhou stranu nedělá absolutně nic, které vám totálně na to, jako tady například na Instastories, vylám ve Španělsku drahé jídlo, dámečky a alkohol, prostě pohodička. Já sám jako všem tady omlouvám, ale to je to prostě není Saša, kterýho jsme všichni znali. Fallon v tvém věku Sašo totiž vyhrával teprve svůj první major a pak měl celou svoji brazilskou éru. Mezitím, co ty se tady na to a zatím vykašlal a asi očivně se bojíš vrátit zpátky a začít z úplný nuly. Zase se vám všem omlouvám, chlapci, za můj slovník na konci, než jste všichni zvyklí. To víte, Saša ze mě dostala asi nějaký démony, nebo já jako asi nevím, že jo. Můžete tam hodit ale like, jestli chcete vidět více takového kontentu z CSK a podívejte se určitě na testy trapné kurzy, na které jsme koukali společně se Zurisem.